Zastupitelé na svém posledním zasedání definitivně schválili rozpočet hospodaření města na příští rok. Navrhované zvýšení poplatků za svoz odpadů neprošlo. V příštím roce tak budeme platit stejně jako letos. Ostré střelby z lafetových zbraní. Příprava našich vojáků na misi do Mali vrcholí. Na vánoční besídce v dětském centru nechyběla radost, ale ani slzy dojetí. Judisté klubu Železo Hranice mají důvod k oslavám. I na konci roku byli úspěšní. Dobrý den, jsem ráda, že vás můžu přivítat u našeho posledního letošního vysílání. A začneme nejdůležitějším bodem závěrečného jednání zastupitelstva města, kterým byl rozpočet hospodaření pro následující rok. Po projednání na radě města i na předjednání na listopadovém zastupitelstvu, tak v prosinci zastupitelé schválili rozpočet města, provozní rozpočet na rok 2017. Ten rozpočet je zhruba ve výši 290 milionů korun, z toho 234 milionů jsou zatím výdaje, zbytek, ten rozdíl příjem je tedy 290 milionů a ten rozdíl 56 milionů je rezerva na investice a na jednorázové akce. Předpokládáme, že to se bude upřesňovat v únoru, kdy budou známy i výsledky za rok 2016. Tam předpokládáme, že budeme mít ještě další nějaké zdroje, takže ty prostředky na investice by mohly dosáhnout zhruba 80-90 milionů korun podle výsledku z roku 2016. Výhodou při sestavování rozpočtu je, že město nemá žádné dluhy, to znamená, že ten rozpočet se sestavuje snáze, že nemusíme počítat s výdaji na dluhovou službu, ať už jsou to úroky nebo splácení dluhu. Druhým pro všechny občany poměrně důležitým bodem jednání našich zastupitelů byl návrh zvýšení poplatku za svoz komunálního odpadu. Jeho navýšení o 60 korun, ale nakonec zastupitelé neschválili. V roce 2015 byl přijat nový zákon o odpadech. Tento zákon říká, že do roku 2024 města musí vyřešit skládkování jiným způsobem než ukládání na skládku. To samozřejmě bude vyžadovat větší náklady, protože bude docházet k vyššímu objemu třídění a také odvozu určité části odpadů do spaloven neboli k energetickému využití. My se zabýváme především tím, abychom lidem nezvyšovali náklady na tuto činnost a proto jsme se rozhodli už v této chvíli zvednout poplatek za svoz komunálního odpadu na 660 korun s tím, že ale nebudeme vyžadovat navýšení od dětí do jednoho roku a také chceme, aby tento poplatek neplatili lidé nad 80 let. Zastupitelé projednávali vyhlášku, která měla změnit výši nákladů na komunální odpad, respektive placení za komunální odpad z 600 na 660 korun ročně. Byly tam stanovené nějaké úlevy pro děti do jednoho roku a pro důchodce. Nakonec, vzhledem k tomu, že právě se diskutovalo o těch různých úlevách, tak ten návrh neprošel, neprošly ani pozměňovací návrhy. To znamená, že momentálně zůstává v platnosti ta původní vyhláška, to znamená, že se za odpad bude v roce 2017 platit 600 korun ročně. Nové ekocentrum, tak to by mělo nahradit současný nevyhovující sběrný dvůr. Realizaci této téměř 80-milionové investice čeká ale ještě dlouhodobý schvalovací proces. V této věci bylo představeno nové ekocentrum, které navrhuje projekční kancelář Brno. Celý systém byl také zpracován ve formě modelu. Byly připraveny informace pro zastupitelstvo města, aby další rozhodovací procesy v přípravě dokumentací byly projednány. Celý projekt v této chvíli zhruba se odhaduje na 60 až 80 milionů korun. V současné chvíli stát i krajský úřad nabízí dotace ve výši 45 až 55 %, což by odpovídalo částce zhruba 35 až 40 milionů korun. Také vytváříme po určitou dobu v Ecoltesu finanční rezervy, to znamená samotná akciová společnost je schopná financovat tento projekt zhruba ve výši 15 až 20 milionů korun a bude záležet také na městu, zdali se přikloní k tomu, že by zbylou část ve výši
výši asi 10 až 15 milionů dofinancovalo. Po týdnu jsme se s naší kamerou vrátili opět do vojenského prostoru Libavá. Ostré střelby z lafetových zbraní byly další součástí náročné přípravy hraničních vojáků před odletem na misi v Mali. Nacházíme se v prostoru VVP Libavá, na střelnici je zde velká střelná a dneska tady probíhají střelby z lafetovaných zbraní. Levá hranice střelby, tady jak vidíte ty čtyři vraky, tak ten levý vrak úplně v prodloužení vzad. Máme tady vozidla Iveka, střílí se z 50 kalu a máme tady vozidlo Land Rover typu Cayman. Boj připraven. Je to další pokračování našeho výcviku do výcvikové mise EUT Mali do Afriky. A vojáci se musí seznámit nejen s taktickou přípravou, ale také se střeleckou přípravou, a to zejména ze střelbou z lafetovaných zbraní. Jsem ready. Úplně vpravo, příjem, krátkou dávku pár. Vpravo, Praga V3 se skupinou pěchoty, krátkými dávkami pálit, pálit. Cíl číslo 3 zničen. Pětset balonků s přáním Ježíškovi, tak přesně tolik jich letos rozdal Dům dětí a mládeže dětem. Jak se s tolika přáními dětí z celé naší republiky Ježíšek vypořádal, to se asi nedovíme. Věříme ale, že aspoň některá splněná přáníčka najdou děti pod stromečkem. Děkujeme, dospěláci, děkujeme. Kdo nemá balonek z dětí, kdo nemá... V dětském centru základní a mateřské školy Struhlovsko byla ta pravá vánoční atmosféra. Poslední letošní besídku doprovázela neskrývaná radost dětí, ale i dojetí na tvářích rodičů. Jako každý rok jsme se sešli zde v základní škole dětské centrum s rodiči, abychom jim ukázali, co jsme zvládli během 3-4 měsíců školní docházky od září. Vždy se scházíme před Vánoci a děti předvedou to, co zvládli. Vášete rodiče a bílí hosté, vítáme vás na naší vánoční besídce a přejeme vám příjemnou zábavu. Letos je to zaměřeno malinko jinak, nemáme klasickou vánoční besídku, ale zaměřili jsme se na přírodu a besídka má název Cvrček a mravenci. Zase se zde prolnou všechna čtyři roční období. Yeah.
Naše děti se nesmírně těší na to, co rodičům předvedou. Úžasně prožívají veškeré nácviky. Besídka je pro ně takovým vyvrcholením. Pohled na rodiče při besídce je pro nás, pro učitele, neocenitelný, protože vidíme, že ti děti se doma nepředvedou, neukáží, co zvládnou a vlastně projevují se úplně jinak. Zde se úplně vyšponují do nejvyšších možných hranic a jediné oko nezůstane suché. A věřte, že i my učitelé při pohledu do publika máme všichni co dělat, abychom to zvládli se ctí a bez pláče a bez slziček, dojetí a citu. Soutěž o špičkový koláč a špičkovou slivovici. Už 13 roků hledají ty nejlepší na tradiční soutěži v nedaleké obci Špičky. Poprosím vás o pozornost, protože teď vystoupí naše omladina tady ze Špiček, děvčata ve věku 10 až 15 let. Máme 13. ročník soutěže o špičkový koláč a špičkovou slivovici. Je to velice oblíbená akce u nás, pořádáme ji každoročně, je to předvánoční akce, je i tak laděná. Vyrábíme vánoční dekorace společně s ostatníma, tak jsou tady vystavené tyto dekorace. Koláčů tady dneska se nám sešlo 26 druhů, slivovic je vzorku 16. A kde máš papír? Tam, no, tady mám papír, ale nevím, co mám psát. Zapisovat, ať víte, co mám psát. Jo, ne, neperfektně. Takové akce má určitě smysl pořádat, protože lidé se tady sejdou z naší vesnice i z okolních vesnic. Je to takové příjemné předvánoční posezení s příjemnou atmosférou vánoční. A než se rozloučíme, tak ještě něco málo ze sportu. Připomeneme si úspěchy judistů klubu Železo Hranice na konci letošního roku. Dnes jsme se tady sešli s judistama, abychom ukončili sezónu a abychom se pořádně poprali. A potom všechno řádně uslavili, protože tento rok byl velmi úspěšný. Letošní sezona byla velice úspěšná, jak v individuální kategorii, tak v kategorii družstev, kdy jsme získali spoustu mistrovských medailí. Na závěr sezóny se povedl perfektní výsledek Moravské lize mužů, kde dosáhl tým jubilejního úspěchu, a to prvního místa. Vyhrál tedy celou soutěž. V první lize mužů se povedlo obsadit třetí místo v sestupové části, což je taky perfektní výsledek. Družstvu dorostenců se povedlo obsadit krásné osmé místo a tím se udržet soutěži pro příští rok, kde budeme bojovat v předních pozicích, jelikož tým letos trénoval tu sestavu, piloval sestavu pro příští sezónu. V individuální kategorii jsme poté měli velice dobrou, zejména v kategorii Masters, kde naši starší judisté se prezentovali krásným judem a Veronika Zigmundová dosáhla na krásné třetí místo, jak na Evropě, tak na mistrovství světa. Samozřejmě je to můj největší úspěch za celý život asi. Medaile je nádherná, vlastně radost. Ambice pro příští sezonu jsou jednoznačné. V letošním sezóně jsme neměli žádný mistrovský titul. To znamená, titul mistra republiky ceníme hodně vysoko. Měli jsme stříbrné medaile, měli jsme bronzové medaile, měli jsme pátá místa, což je prohrána o třetí místo, nicméně žádný titul. Takže na příští sezonu minimálně dva tituly. Juko!
Tak teď už mi bohužel nezbývá nic jiného, než se rozloučit s vámi, našimi diváky. Poslední letošní vysílání je u konce. Přeji vám všem za naši redakci pohodové prožití konce letošního roku hodně zdraví, štěstí a splnění všech vašich plánů a předsevzetí v tom roce příštím. Na viděnou v roce 2017.